ceny. Tady hoří ohýnek. Žhne. Hip, hip, hurá! Máme ohýnek! A opíkáme hosty. A já se asi tady dřív peču. No, teď co říkám, že nebudu pečení my, ne ty. Pečenáči, nevadí. Tady se předávají ceny. Tady se předávají ceny. Radku, pojď si pro vysvědčení to. A dám ti na to obálku, ještě to nezmažu od boku, jo? Tady mají ceny. Jo, poprosím. Jo. Dáme podpis. Tady jsou různé zvířata. Pan farář. Třešně už nejsou, někdo je šloho. Rada starších. A pes. Jestli chcete hořčici, anebo tenky. Tak sír. On se nehejbe, jo? Fotit. Mašli mám tady. No tak já prosím růžovou. Ale to je podle toho, jak kdo, jestli chcete soutěžit, nebo si jenom zahrát. Zahrát. Standa je tady. Zdravíčko. Já prosím růžovou. Chutná. Chutná. Někdo vystrácela? Ty jo. Jdeme soutěžit. Já to umím na oranžové. Jo. A nesmíš šlapnout do těch talíčků. Ale vem si pantofly radši. Nevím, jaký je terén, aby se nezranila. A na co je to? To je prostě, aby si nevybíhala. To měly být soutěže. Tak já půjdu. Tam se nemůžou domluvit. Až tam dojdu, tak si to můžu sundat. Ahle, ty to slyš? Jo, až si vemeš bonbon, tak si to sundáš a přidejme zpátky. Jo, A musíš šlapat dáš to druhým. Ale ještě mezi tím. Co, Radku? No počkej, ty Jak se cítíš, řekni nám do objektivu. Špatně. Já dobře. Je ti to Aha, jasný? říká se. Je ti to jasný? Připravená. No, Na čas? Vybraný nejlepší čas, jo? Já ti řeknu. Teď. Tak. Běž tomu. Ale ne. Tam. Tak. Je. Já to nechci lidi. No, dobrý. No počkej. Už to si nám dá. Kam to zmazaný teda docela. Tak ale pozor, jsou přestavěny ty líčky. Na mě nemyš. A už můžeš jít. A dej... Tak to jde. No, že tam. No, že tam. Nová dráha, jo? Letecká dráha, jako musíš šlápnout ty vody, jo? Nesmí. A kdo do ní šlápe, tak co? Co? Tak máš minus o bonbon. A vy, ale vy jste jí správně měli říkat, no, jako, Šlápnout do toho. no, doleva. ještě Jo, pořád. máte jí doleva. Ona neví, co je doleva, víš? Doprava. Do vody. Těsně vedle vody. Rex to vypije. Úplně. Se připravuje asi taky na chůzi v té vodě, možná. Jo, koukám, jak se připravuje. A další získává bonbon. Pes nám vypije vodu z misek. To jsou nástrahy, to nesmíš pít. Pes.
No, tady se to přesvětluje strašně. Nejde to. A vy jim musíte, a už potom těm větším.